nacházíme se v ulici Nová v Českých Budějovicích a tady to všechno začalo. V roce 1996 jsem tady otevřel první kancelář. Tehdy jsem byl kluk, kterýmu bylo 19 let, měl jsem dlouhý vlasy a kancelář byla za 1000 korun měsíčně. To bylo tak jediné, na co jsem tehdy stačil. Začátky byly samozřejmě těžký, jako u každého podnikání, zvlášť v tomto věku. Takže jsem přežíval nějakou dobu na těstovinách s kečupem, nicméně vůle jít dopředu byla veliká a říkal jsem si, že jednou by z toho mohla být skutečně realitní firma. Jedním ze zásadních milníků byl rok 2001, kdy jsme s Contact Servicem se přestěhovali do tohoto domu na adrese Široká 17, kde jsme si pronajali tehdy již poměrně pěkné kanceláře. Začali jsme budovat náš tým. Na této adrese jsme byli skoro 8 let a byly to leta, kdy jsme značku Contact Servicu skutečně tahali hodně do popředí a přáli jsme si, aby značka mezi lidmi vynikla, aby se dostala do povědomí, což se podařilo. Rok 2005 byl možná tím rokem, kdy jsme zaznamenali zvýšené tržby a zvýšenou poptávku po našich službách. No a pak přišel rok 2008. To jsme koupili tuto nemovitost na Pražské 99, kde naše firma sídlí do dnešních dnů. Během let jsme odolávali námluvám velkých franchisových realitních kanceláří a pobočkových sítí a naopak jsme si budovali a pěstovali renomé velké regionální realitní společnosti. Vybudování stabilního týmu je pro každou firmu zcela zásadní. Já měl v životě obrovský štěstí, že vedle mě stojí lidé, na které se mohu spolehnout, které pojí profesionalita a v neposlední řadě samozřejmě i přátelství. Dnes je to již druhá generace klientů, která využívá našich služeb. My jsme za to moc šťastní, velice se toho vážíme a je to stimul do další práce. Já život obecně nevnímám jen skrz práci, nicméně práce jako taková je pro mě veliká výzva, veliká hodnota. Díky Contact Servicu mohu říct, že se mi plní sen v takové podobě, jaké chci.